Síla pro život je, kdybych to měl vzít jako více do široka, tak je to spojení se s přírodní formou energie, která je vlastně všude kolem nás. A v momentě, kdy člověk se na ní napojí a začne s ní komunikovat, čerpat, vnímat, tak to je ta síla pro život. Přátelé, vítejte tady u nás na YouTube. Máme dneska vzácné hosty. Který si dovezli pejska. Tři hosty. Ano. Dominiku a Marka. Aj. Z projektu Hovory ze země. Možná znáte, pokud ještě neznáte, určitě sledujte. A my máme na ně naše tři záludné otázky. Začneme hned první. My jsme tady na kanále Síle pro život. Co pro vás znamená síla pro život? Tak začni. Začni ty, nebo já se to musím rozmyslet. Já taky. Dobře. Co pro mě znamená síla pro život? Síla pro život pro mě znamená to, že mě utkvělo v tom rozhovoru, který jsme spolu dělali, tak... Chceš opičit? Ne, mě tam utkvěly ty semínka z těch... Z těch kopřiv. Z těch kopřiv. A z těch dalších, prostě z těch, jak jsi ukazoval ty semena. Tak, ano, víš, ano, ano. Tak tohleto mi přišlo, semena že... Semena tě to je síla pro život. Ty semínka a ty semena, vlastně, které jsou vlastně fakt jako důležitý. No jasně. Asi to budeš muset osvětlit těm, kdo ještě neviděli rozhovor. Jo. No, a na ten se samozřejmě můžete podívat tady, pokud budete chtít. Prostě i chtěl jsem tím říct, že Štěpán popisoval to, jak jsou pro nás důležitá semínka. A čím víc semínek jíme, tak tím potom víc to tělo má... že jo, ty minerály, má tam prostě spoustu těch věcí. A mě to, jak se to oba dva popisovali, tak mi přišlo, že... Tak jste se najednou jako změnili. Změnili jste svoji intonaci, prostě něco jiného. A v ten moment to bylo prostě takový hezký. Takže já to teďka mám od této doby spojený tady s tím. Jako s tím vysvětlováním, s těma semínkama. Okay, takže... Se omlouvám, že to vysvětluju kostrbatě, ale síla pro život pro mě znamenají, jak Štěpán a Melanie vysvětlovali, jak jsou důležitá pro nás semínka a měli bychom je papat. Aha, to je hezký, aha. Ale původně jsem to myslela mnohem širší, ne jako ve spojení jako s námi. Pro tebe vlastně, ne, co, jako... to je? Co to je ta síla? Síla pro život je, kdybych to měl vzít jako více do široka, tak je to spojení se s přírodní formou energie, která je vlastně všude kolem nás. A v momentě, kdy člověk se na ní napojí a začne s ní komunikovat, čerpat, vnímat, tak to je ta síla pro život. Mm-hmm. To je ta síla. To znamená napojit se na to, co je tady všechno kolem nás. Že? Roste to z toho. Jo, prostě tady ty věci. Napojení se na tu energii, která tady prostě všude kolem nás jako je, jako myslím, a díky tomu my tady si můžeme, já nevím, tady vypěstovat tohle, nebo najednou se můžeme na někoho i naladit a můžeme s někým o tom se bavit a různě jako se tím protínat a ta prolínat. Takže to pro mě je to, co je pro nás neviditelné, nehmotné, ale zároveň dokážeme využít toho potenciálu, který takhle To je hezké. Pro mě je síla pro život. První, co mě napadlo, bylo vy dva, ale potom, jak si řekla, je to takové aktuální, jsme tady u vás doma už asi 4 hodiny, tak to mám krásně spojené s váma, ale obecně síla pro život je pro mě vůbec jako vzít život do svých rukou a mít tu sílu si jít za sny, a teď nemyslím nějaký povrchní sny, jak jsme se tady spolu už dlouho povídali, jako mít třeba lepší mikrofon, že jo, Štěpáne, nebo tak, ale... Já si myslím, že lepší mikrofon je teď prostě máš pořádku, nejlepší jako... mikrofon, nejlepší mikrofon. Máš skvělý půjčený, mikrofon. Půjčený, nejlepší hovoru ze země, ale i za takovými těmi sny, který se třeba nezdají být vůbec jednoduchý, ale aha, přitom po nich ta naše dušička a srdíčko volá a říká, já chci tohle, takže přemoc nějaké naše strachy, které každý tady máme, protože jsme se narodili a něco jsme prožili, a sebrat tu sílu, která je uvnitř v nás, a plnit si s tím.
super. Krásný. Okay. No jdeme rovnou dál, jak tu sílu načerpáte, kde ji načerpáte? Kde čerpáš sílu pro život? Semínka. Kromě semínka. Já teďka budu víc, teda po tom, co jsme si tady řekli, víte, tak já musím teda přehodnotit svoji dosavadní stravu a asi přijdu opravdu na nějaký kopřivky a tak. A nám tam ty kopřivy opravdu rostou všude. Jo, my to máme, fakt to není jako psrana. To máme hojnost kopřiv. Máme fakt, jako, fakt jako neskutečně moc kopřiv, takže mě překvapilo, jsem furt konsternován a šokován, co jste mi řekli o hodně těch kopřiv. Každopádně teda, kde čerpám? No, protože my bydlíme v horách a bydlíme v Maringoce a bydlíme na takovém jako kopci krásným, tak to čerpám v přírodě. Já mě dělá jako obrovskou radost, vlastně z radosti. Radost je pro mě svým způsobem ten stimul, že já střelím teleskop, pozoruju si hvězdy, pozoruju si planety. A nebo když si můžu s někým popovídat o věcech, o kterých se normálně nemluví. A nebo když prostě dělám to, co mě baví, co mě naplňuje, dělá mi to radost, tak to je to, kdy já jako, kdy to prostě samo všechno proudí a je to skvělý. Třeba když vy jste hudebníci, takže já třeba když si vemu, takže mi budete rozumět, asi mám kytaru, nebo na klavír si sednu a začnu si vymýšlet, jen tak z ničeho nic mi to začne chodit a začnu si jen tak jako, takže to čerpám, od někud to chodí a to jenom, já jsem pouze jenom jako chtěl jsem říct stroj, jo, ale pouze jenom nějaká ten jako prostředník. Ten prostředník, který to jo, takže to čerpám těmihle těmi způsoby. Já to mám asi stejně, jako v radosti, prostě z toho jsou věci, které nás jako vybíjejí, když je děláme, když děláme nějakou práci, která nás třeba nebaví, nebo děláme ty domácí úkoly nebo něco, tak jsme z té aktivity unavený. A už jenom, když se tady tohle z toho začne člověk všímat, jaký aktivity ho vlastně vysávají a jaký ho nabíjí, tak prostě začlenit víc těch, co nás nabíjí. A teď nemyslím jako třeba 24 hodin spát, i když i to může být třeba fajn a někdo má hodně velký deficit a potřebuje třeba několik měsíců spát, takových lidí je taky hodně. Jo. Ale prostě dělat to, co nás baví a hlavně i se setkávat s lidmi, kteří nás inspirují a baví. A tím pádem máme mnohem víc energie, jsme mnohem víc tvořiví a získáme i tu sílu. A teď ještě třeba, co napadá jako mě osobně tady k tomuhle, tak mě třeba pomohlo, když jsem určitý období svého života tak jako neměla nic moc na práci, že jsem si jako dovolila dát si nějaké volno a neměla jsem moc co dělat. A tady v tom období toho klidu a ticha, tak jsem objevila nějaké dary, co už jsem jako z dětství zapomněla a v tom jsem našla jako další obrovskou sílu. Takže i prostě, ale člověk to může najít v čemkoliv, klidně i v přírodě, i v dětech, ve zvířátkách, v jiných lidech prostě. Jo, to určitě je na každém z nás, že jo, kde si jako vzpomeneme na to, co v nás dřímá. To, co potřebujete, máte určitě už někde uvnitř vás, jenom mít chvíli, ten klid, možná tu odvahu nechat to starý ležet a zase se věnovat prostě něčemu, co naplňuje. Tak. Super, tak já ráda slyším, že to máme velmi podobný, ale to je i cejtit, když se potkáme, vlastně se neznáme, ale hned se naladíš. Já bych řekl, že máme spoustu jako věcí podobných. A už jenom, to, že se nám tady jako u vás hrozně líbí, že jo, tak už jenom, co je to vaše prostředí, že jo. Jo, tak, jde tak, no. Takže to. Taky. Máme ještě třetí, mám to říct? Třetí otázkou je... Co byste doporučili lidem, kteří teďka jsou v takové prostě životní situaci nebo v nějaké díře a říkají, hele, sílu žádnou tady nevidím. Co byste doporučili jako první krok nebo tři kroky nebo nějaká rada na cestu? Lidi, kteří se ocitají třeba v té nouzi nebo neví, co mají dělat? Jsou v díře? No, nemají právě tu sílu vůbec, jako nějak přežívají a nevidí. Až si vzpomenou na to, co jim dělá radost. Protože v momentě, kdy se člověk vzpomene a rozpomene, a každý člověk to přece ví, co mu dělá radost, jo? No nemusí. Jo? Ale jo, většinou to všichni vidí. Mě tím strašně štve, když nemám radost, když mi tohle říká. Můžu, já ti jsem do toho skočím a já řeknu mezi jako předstupeň tady toho. Dobře. Že když je někdo jako v té
prdelce. Ano. Jak se, když se říká v bullshitu. Bullshitu, ano. Mě to padlo hodně krát v našem společném rozhovoru od Melanie. Tak ať si v něm pohoví a ať si to užije a on si vlastně může klidně tu legraci najít i v tom, že je mu strašně špatně. Aha. Jako okay, protože níž třeba, no, mi si to tak třeba osvědčilo, že když jsem fakt byla jako v hodně, hodně, hodně špatné situaci, tak jsem vždycky věděla, že ta situace přejde, protože všechno někdy přejde. Mm-hmm. Trochu černého humoru, i kdybychom měli umřít, tak to přejde. Takže si v tom najít právě klidně tady ten černý humor a jsem říkala kamarádce třeba, ona říká, no ale já prostě brečím. Říkám, no tak si ten pláč užij, jakože když už to tam je, tak proč to ze sebe jako nedostat, užít si to prostě, jak to říct, jako poležet si v tom. Vyrochnit se v tom. Ano, prostě, ano, klidně v tom. I v tom jako špatným. No a pak může klidně, on nás to přestane bavit, že jo, to je jasný. A pak může přijít to, co říkal Marek. No ale u mě to funguje jinak, protože já samozřejmě, já si, to je v pořádku. Ano, ano. Každý jsme individuální, na každého platí něco jiného. Ano. Takže já si rozpomenu, co mě dělá radost, co mě naplňuje. A jdu to udělat. Aha. Jo? A prostě jakmile se dostanu do tohohle modu, že tak já nevím, třeba můžu třeba si říct, že necítím se zrovna komfortně, ne teďka v tuto chvíli, ale třeba někdy se něco stalo. A já si častokrát vybavím, jak jsem třeba hrál právě na tu kytaru a jak jsem hrál lidem a skládal jsem si texty jen tak z ničeho. No tak, tak prostě fajn, tak jsem kytaru a začnu si drnkat. I klidně, kdyby to byla mě melancholická melodie, tak furt je tam ten progres toho, že to člověk dostává ty svoje nálady a to svoje utrpení nebo tu roli toho, tý oběti nebo viníka nebo cokoliv jiného, co jsme přijali, tak to dostává ven. V momentě, kdy to člověk dostává ven, tak je prostor a čas na to, aby přišlo něco nového. Že? Takže vždycky to pak přijde, chodí. A vždycky mi to přišlo. Vždycky. Já jsem v období, kdy jsem se cítil úplně nejvíc jako na prd, tak mi přišly ty nejlepší písničky. Vždycky to tak bylo. Bývá. Jo. Že člověk je nejvíc vlastně produktivní. Tím, čímž nechci říkat, že... Může být i bez toho. Může být i bez toho, ale ne? Ale samozřejmě, ale jenom, že to je jako moje zkušenost, a když jsem se cítil jako opravdu špatně, tak jsem udělal, nebo já nevím, ať je to ve vztahu, nebo v práci, nebo něco mě trápilo. Cítil jsem se opravdu velmi ponořen jako do té tmy, tak v ten moment vždycky přicházely ty nejlepší věci. Že to je ten nejlepší impuls k tomu být co nejvíc kreativní. Takže vlastně je tam pohyb jako zevnitř ven, přičemž u tebe zřejmě spíš takový to přijetí toho, že to teďka je a užít si ten stav prostě. Klidně. Až odplyne. Abychom na sebe jako nehráli, že mi je dobře. Jo. Prostě jako... jo. To samozřejmě je ta pastička taky, že to může být, že si to tady přelepím, nevidím ten průšvih. Ano, ano. A jenom si prostě říkám, jako jak skvělý, skvělý jsem. A já zase třeba složím písničku, dneska v práci mě vyhodili, můžu začít nový den. Dneska v práci mě vyhodili, tak si začnu nový sen. Jo, takhle si prostě jako... Jo, super. Přátelé, takže pokud... Bárus, to byli jak tady. Jsem zahlídla tvoji dcerku, která udělala výraz jako... Se omlouvám, promiň. Bylo to spontánní. Jo, ale takhle to může být, přátelé. Takže pokud hledáte právě teďka svoji sílu pro život, vemte si tady od Dominiky a od Marka nějaký ten nugget, nějaký to prostě to zlatíčko a použijte to, hlavně to použijte. A zase je dobrý vidět, že každý to má někdo úplně jiné. A o tom to taky je, tak můžete nám klidně napsat do komentářů. A přitom to může fungovat. Ano. Ano, samozřejmě. Jo. Možná mnohem lépe, že jo? Ano. Než když tam oba dva prostě sedí v nějakým jako... No. Já si pamatuju, že Dominika měla tenkrát, já to tady řeknu, jo? No. Dominika měla takový nějaký problém. Já nevím vůbec, co to bude. Já jsem za ní ale přišel. Já to na tebe taky řeknu. Já jsem přišel. Tak proč tady takhle brečíš, prosím tě? Jo, to vím, jo. No. Se nic neděje. No. Dobrý, víš? Jo. No. To pomohlo? No.
No, když ještě někdo zrovna vytáhne to, jako takhle, to? Jako... Mě to byla totiž fakt jako situace, ve které brečí úplně všichni, že to byla jako těžká ztráta. A Marek z veselostí přišel a zeptal se mě právě jako, co děláš, proč tady takhle brečíš. A mě to, ta jeho úplně jako jiná nálada a frekvence mě tak jako rozhodila, že jsem automaticky přestala jako brečet a řekla jsem, no jo, to je fakt. A byla jsem vyléčena, takže... Takže když tak můžete napsat Markovi a vám vás vyléčí. Proto jsem to fakt neříkal. Ale, jenom, že to prostě jde. Vždycky se najde cesta. Takže myslím si, že děkujeme moc za odpovědi. My děkujeme. Vaši inspiraci, tak krásný tady prostor. A váš prostor? Ano. Jejich prostor najdete tady pod videem, anebo prostě se můžete prokliknout tady nahoře na ten náš rozhovor s nimi, který jsme dneska do hovoru ze země natočili. Byla to opravdu velká paráda. Moc se nám to líbilo, bylo to skvělý. A jo. Zapněte si nás znova, nechte nám tady komentář, jak vy to děláte, jak s vašima, prostě s vaší sílou pro život. Jak vy to máte. Jo? Takže mějte se krásně. Mějte se. Pa, pa. Jsou výborní hostitele. Máme to tady moc krásný. Tady dobře vaří. Je to tady fakt skvělý. Okay. Nekecaj v těch videích. Přijďte všichni. Pa, pa. Ahoj.